Moje jméno je Jiřina Ryplová. My stojíme na památném místě, za námi je vrch Anděla Strážce, který se tyčí nad mým rodným městem Sušicí, kde jsem se před lety narodila a celý život jsem v tomto městě žila. Pravda, krátce jsem odešla studovat do Prahy na vysokou školu a po svém návratu jsem se v Sušici šťastně provdala a pracovala jsem jako právnička v několika místních podnicích. V roce 1998 jsem byla zvolena do čela tohoto města, stala jsem se starostkou města a 8 roků jsem se snažila mému rodnému městu pomáhat. Pak jsem na té politické úrovni postoupila o stupínek výš. Byla jsem zvolena senátorkou Parlamentu České republiky a 6 roků jsem se z pozice senátorky a také proto, že jsem právnička, snažila pracovat na tom, aby zákony měly pokud možno co nejméně chyb. Jsem členkou ústavně právního výboru a také předsedkyní Komise pro ústavu a parlamentní procedury. A s tím samozřejmě souvisela a souvisí náplň mé činnosti v Senátu. A Senát je především o zákonech. Je to o práci na kvalitních zákonech. Práci senátora ovšem kromě studování a práce na legislativě patří také aktivity na úrovni regionu. A jednou z mých aktivit, kterou jsem nastartovala krátce po svém zvolení, byla spolupráce s regionálními spolky. Ať už to byl pražský Sušičan, pražský Klatován, ale také Psohlavci v Praze. Mně se podařilo všechna tato sdružení spojit, setkali jsme se v pražském Mánesu a já jsem si dnes pozvala člověka, který také toho hodně ví o občanských sdruženích, o spolcích, o folkloru, který byl jedním z organizátorů a pomáhá při organizování pošumavského věnečku. To je nádherný chodský ples v Praze. A já bych ráda, aby on naší 6letou spolupráci také zhodnotil a něco nám o ní pověděl. Poznal jsem paní senátorku Jiřinu Ryplovou před 6 lety a začali jsme spolupracovat v oblasti lidové kultury, v oblasti dětí a mládeže. Na Jiřince Ryplové se vážím toho, že je velmi pracovitá, že je to velmi slušný člověk, ale také velmi dobrý právník a že má vztah k neziskovému sektoru. Musím jí poděkovat za spolupráci a patronování jednoho z nejvýznamnějších folklorních festivalů v tomto regionu, za Mezinárodní folklorní festival Klatovy. Rovněž jí musím poděkovat za to, že se snaží uplatňovat i lidovou kulturu v Senátu. V loňském roce převezla z tohoto regionu několik souborů a dala možnost Pražanům se seznámením s kulturou tohoto našeho svébytného regionu. Rovněž si vážím její spolupráce s nejstarším folklorním plese v České republice na chodském věnečku. A je pravda, že s paní senátorkou lze spolupracovat i z hlediska tvorby nových zákonů a že tyhle ty věci řeší nestranně, ve prospěch věci. Proto si ji vážím a je pro mě ctí, že s tím mohu spolupracovat a ať bude v jakékoliv pozici, s ním budu spolupracovat dál.